Tak, vypadá to, že jdeme na to. Počkej, Jsou debilové. Teď tomu pustil hudbu, ale to mě posel. To jsou hodně upí, vole. A nechám. Jak to asi dopadne? Nebo tě zakvaltoval. Yes, sir.
A je to za námi. Ještě jednou díky. Já si myslím, že všichni můžeme zatleskat všem vojákům, kteří se podíleli na přípravě dnešního vojenského dne tady na Tánově. Díky vám všem divákům. Já se s vámi loučím. Věřím tomu, že zase za rok se tady všichni potkáme. A teď ještě všichni věřím tomu, že se chcete podívat na tu vojenskou techniku zblízka. Po roku a půl jsem zjistil, že si možná přiblížit. Svést, jak říkal Zdeněk, tak je to v tom prostoru, kde probíhala dynamika. To váčka ještě střelí. Já si myslím. Hodíme na pasažné. Mami, máš na